třeba metr krát metr. Viděl, že zvedá hlavu, tak hledej, jo. Jasné. Co zbyde, zežeru já. A v klidu, jo? Sem tam přijde nějaká pochvala, dobře. Když vystrčí rypáček ven, hned ji spravíte, vrátíte zpátky, jo? A jak říkám, nespěchejte na toho pejska, dokud žere a pracuje, tak tam prostě budete stát a hotovo. Žádné, už musím být v hospodě. To je dobře. Jo, a teď zasklidíš. Pravá, jo? A teď je u předmětu. Teď je našel ten předmět. Není to přesně jak na zkoušce, jo? Tak odměníme parád. To je ono. Tak je hodná. Teď už no zeď. Teď se třeba dívá, ale pak už... Lehni. Hodná. Hezky. A jak ho chytne, tak hned volej. Pojď, jdeme. Jo, on je ale dejte mu ruku, lehni. Super. Ho tam nechala pár vteřin a posadila bych ho. Super. Teď si pohrajte. Chci klidně zastavit, pochválit si ho tady v té skupině. A zastavit. To je super. A nemůžu to dám. Tak, kdyby... Tak, to dobře. To je to. No. Spolupracuje. Výborně, to bylo moc pěkné. No. Lehni. Hezky. Synagor. Naschledanou. Ježiš. Mějte se hezky, děkuji. Ale radost. A volejte. Super! Paráda! Promiň, jo! Makej! Super! Super! Však to máme bulky. Promiň, super!
Super!